Tak jo, tak ten první to byl takový příjemně zajímavý, jenom povídací. To druhý byl trošku víc hardcore a tohle bude úplně hardcore. Víte, je tady GraphQL, Apollo, React a React Native, prostě úplně všechno, tak tohle to. A doteď jsme neviděli teda moc JavaScriptu a teď to bude de facto už jenom o JavaScriptu. Jo, kdo jsem? Jsem Pepa. Jak měl správně poznamenal, přijel jsem z Prahy. Takže pražský Pepík. A dělám ve firmě Quest, vyvíjíme aplikace webové a tak dále. To nikoho stejně nezajímá. A tvrdím o sobě, že jsem full stack vývojář, ale ve skutečnosti jsem jenom lopata, co prostě píše JavaScript. Tak jdeme na to. To je to vyzkoušené. Jo. Takže byly tady SPA aplikace, byly tady aplikace renderované na serveru, ale co mají ten z ty dvě aplikace jako způsoby společného je, že chceme prostě něco načíst a zobrazit to prostě. A jak tohle to děláme jako v moderních aplikacích je, že máme nějaký Redux. Kdy tady dělal z vás v Reduxu? Pár lidí, OK. Prostě je to nějaký state management. A když chcete dělat v Reactu, tak musíte dobrý definovat state, musíte napsat nějaký akce, to je popsat tohle, když se stane, tak se ten state mění takhle. Pak musíte napsat nějaký tanky nebo ságy, to jsou asynchronní věci, kde načítáte věci. A pak voláte z toho akce a změníte ten state a je to prostě úplně totální mindfuck. Musíte napsat reducery, kde měníte ten actual state. Pokud jsme napsali selektory, jestli nechcete, aby se kompletně celá aplikace přerenderovávala po každý, když se změní state. No a nakonec to musíte napojit na tu komponentu. Docela voser. My jsme si řekli, OK, pojďme dělat trošku jinak, pojďme dělat přes Apollo, přes GraphQL. A se měli vysvětlit, co je to Apollo a co je to bez GraphQL. Můžu tě poprosit, nemohl bys se přesunout na druhou stranu toho kabelu? Děkuju. Přes ty tanky a přes ságy, jak doteďka fungovaly veškeré aplikace, že máte nějaký restový apičko, kde máte nějaký routy, třeba post, a nevím, comment, tam pošlete nějaký data, na serveru se provede akce, z toho databáze, vrátí se vám OK nebo jednička, paráda, super. GraphQL funguje dost podobně, akorát nemáte hodně endpointů, ale máte jeden endpoint. A na ten jeden endpoint posíláte něco, čemu se říká query nebo mutace, a tam popíšete vlastně, co chcete jako získávat nebo co chcete mutovat v uvozovkách na serveru. A o tom je celý GraphQL. A to, že tam je nějaký Apollo, to je jako middleware pro to GraphQL, taková mezivrstva. Nikdy vás to nenutí jako používat, můžete klidně prostě v těch tankách, no těch ságách volat to GraphQL přes nějaký fetch, prostě tam to hodit jako string a nazdar prostě, jo, funguje to úplně stejně. Ale my se jako budeme bavit vyloženě, jaký to je prostě přejít z Redux-based aplikaci, totálně zahodit celý state a používat jenom Apollo, používat Apollo cache a vysvětlím si, co to vůbec je ta Apollo cache a jak to funguje. A protože jsme dost líní a nejsme tak líní, aby jsme nepoužívali TypeScript, tak budeme generovat TypeScript typy automaticky pomocí schématu ze serveru. Protože dneska to funguje většinou tak, že nějaký backendák udělá nějaký apičko, hodí to na Swagger a nazdar prostě. Napíš si typy, nebo pokud jste jako lucky a ten backend je náhodou JavaScript, tak si to můžete jako skopírovat. Ale protože dneska už se dá používat GraphQL, tak můžeme ty typy generovat přímo z toho schématu. Po novém workflow jediné, co stačí udělat, je napsat query, mutace a fragmenty a pak to prostě rovnou zavést ty komponenty. Takže vlastně přeskočíme kompletně skoro celý ten prostřední flow toho starého workflow. No, to jsem přesně čekal. Ten hardcore, jo? A funguje to? Ne, funguje. Já jsem připojen na Wi-Fi, no. A jak si... Zmizela Wi-Fi na toho baru. OK, takže... Já jsem vytvořil hotspot. Jo? Zkus. Ale ani ten hotspot... Jo, hočkej, už to vidím. Jo. To, díky moc. A jaký heslo? Hovno. Cool. Teďka, jak to vlastně se dělá? Tak.
Refresh. Ah, nice. Jo, takže. Chceme generovat typy. K tomu existuje knihovna, kde je GraphQL Code Generator. Je to úplně nejvíc simple, easy věc, co existuje. Tak je to instalujete, npm install GraphQL Code Gen. Předhodíte tomu nějaký endpoint, většinou to je na backendu. Umíte teda generovat i typy z klientu, to si ještě ukážeme, možná. A vygeneruje vám to prostě TypeScript typy, který pak prostě jenom importujete a pohodička. Ne, takhle vypadá... Já bych to ještě podal na velkou, co? Takhle vypadá konfigurák toho generátoru. A vidíte, že prostě schéma je tady nějaká URL, jo, to si doplníte tu vaši URL, toho vašeho backendu. A ta druhá věc je, co jsou ty typy, ty lokální typy. Můžete prostě mergeovat dvě různé jako schémata dohromady s tím generátorem. A pak tady definujete nějaký pluginy, že třeba chcete z toho TypeScript typy a že chcete jako různý operace, jsou ty mutace, queries a tak dále. A že chcete vytvořit to introspection schéma, který se používá pro jiný pluginy, který pak vám doplňují jako různý IntelliSense a takovéhle věci. To už je docela jako advanced. A co vás musí zajímat, že existuje jako do integrace do VS Code, která vám, když píšete ty query, tak vám to pak jako napovídá. Takže jsem si dovolil tady přidat takový GIF, jak to vlastně vypadá v praxi, že vám to napovídá třeba, že ten launch tile má na sobě nějaký properties a tak dále. To, že jenom dělá ten generátor, to je prostě vyloženě pár řádek kódu, ale není to bude žádný problém. A tady jste viděli, že to je nějaká věc, co se jmenuje mutace, a co to jako sakra je ta mutace, nebo fragment. A fragment je tohle. Je to prostě nějaký tag JavaScriptí, a vy vlastně řeknete, že máte nějakou písničku, a ta písnička má na sobě nějaký jako data, má třeba IDčko, název a takovéhle věci. A problém jako v aplikacích je ten, nebo v restových apičkách je, že zvoláte nějaký endpoint a řeknete, dej mi písničku. A ono dá ti celou tu písničku. Ale jako vy nechcete třeba komentáře, to vás nezajímá. Vy máte nějaký jako preview, máte jenom nějaký playlist třeba nebo něco, a tam vás nezajímá, kdo má nějaký komentáře. Tam vás zajímá jako jediná věc, to je název a možná nějaký cover prostě. Jo? Stahujete úplně zbytečně moc dat. Proto je GraphQL má vlastně fragmenty, kde popíšete jako část té písničky. Tady to znamená úplně všechno, co máte písničku. Ale co můžu udělat je, že chci prostě jenom preview song. To je prostě jenom ty data, co potřebuju na preview. A jak to vypadá v praxi, je to, že mám... Ne. Že mám takovouhle aplikaci v React Native, která zobrazuje, je to takový jako klon jako Spotify. Řeknu, že to je Questify. A zavolám endpoint a řeknu, dej mi všechny písničky, ale já nechci všechno o těch písničkách, já chci jenom část. No, takže tam zavolám tohle ten fragment, tu query s tím fragmentem a vrátí se mi jenom ty data, co potřebuji na této stránce. Takže tady prostě vidím seznam písniček. Takže to je fragment. A teď, co je ta query? Query je vlastně popis toho, co chcete z toho serveru. Takže první, co udělám, v té query reálně, v tom kódu, je, že se naimportuju ten fragment, který jsem si definoval předtím. To znamená, že mám tady fragment jako complete song. Co dělám dál je, že napíšu tu samotnou query. A ta syntax je docela jednoduchá. Tohle je prostě proprietární GraphQL syntax. Napíšu, že chci query all songs a tak jsem popsal jako mi tu moji hlavní query. A v té hlavní query chci ty písničky. A chci z těch písniček úplně všechno. Já vám to ukážu tady v playgroundu. Kde to má GraphQL. Jo. Tady napíšu, dejme tomu, že chci... Tady to je by the way, když rozjedete GraphQL server, konkrétně Apollo server, tak vám to udělá takovouhle krásnou dokumentaci a teď vidím, že na tom ten server nabízí tady ty metody. To je něco jako Swagger, akorát to je pro GraphQL. A je to generovaný automaticky. Jo. A vidím, že tady jsou některé queries. Můžu získat jeden song, můžu hledat songy, nebo můžu získat úplně všechny písničky. No, teď vidím, že tady je query song, takže se přesunu tady na druhou stranu. A tady napíšu, že chci query... A ne, napíšu, že chci songs.
a tam chci třeba IDčko, chci tam název, ale chci tam název, chci tam třeba artist, kdo to udělal, je to pretty fajn. Teď to tady pustím a tady mi vyjelo, že prostě mám tam songs, bla bla bla. On tam prostě všechny písničky, které jsou v databázi. A do té query můžu naházet jako i víc věcí. Nechci třeba jenom songs, ale chci i zároveň search, hledat nějakou. No, teď chci to přijímat parametr name a že chci třeba tady B. A teď co z toho chci? Chci to IDčko, name, zase třeba artist. Teď to tady zavolám a teď tady mám v datech mám ty songs, který jsem si zavolal. Zavolal jsem si tu první částí, tím songs, a zároveň tady dole budu mít search a to je výsledek toho mýho searche a nic to nenašlo. To je vlastně pár řádek kódu, máme tam ohandlovaný i fetch, i loading state, i error state. Co pak chceme dál, je mutace. Určitě chceme prostě poslat nějaký data na server a očekávat nějakou odpověď od serveru, podle toho upravit ten lokální stav v té appce. Například jednak taková mutace, která se jako hodí, je nastavit, jestli tu písničku mám rád nebo ne. A všimněte si, že ta syntaxe je vlastně úplně to samé jako u té query, akorát místo toho klíčového slova query tam je mutace. Jinak je to prostě úplně to samé. Volám nějakou mutaci setLike, ta přijímá proměny, konkrétně v tomhle případě přijímá song ID a jestli to lajkuju nebo ne. Lajkuju to myslím enum, že jo? Jindro, jsme dělali jako enum? Jo. Jo, to bylo enum, to je nějaký enum prostě, jako jestli to je like nebo dislike, myslím, co takový, jo. A zase... To byl enum, který má jako add a... Jo, add a remove, jasně. A vlastně výsledek té mutace je zase zpátky ten jako zmutovaný song v uvozovkách. Protože to, co chcete udělat, je, že chcete něco změnit v té databázi a chcete vrátit toto, jakoby výsledek toho, té vaší změny, aby se to mohlo updatenout té lokální cache, vlastně té JavaScript aplikace. Aby se vám vlastně přerenderovala ta reaktní komponenta s těma novýma datama. A to je strašně důležitý, tohle to dělat. A ukážeme si, jak to dělat až v těch dalších slidech. To samé existuje další, tady pro tu mojí testovací appku jsem si vytvořil jako další mutaci, to je přidat komentář. A vypadá to zase úplně stejně, stejný zápis, mutace, add komentář, přijímá to nějaký parametry, vrací to zase ten novej complete song, abych to mohl updatenout v té lokální cache. Takže ve finále to vlastně vypadá tak, že vyberu stejně nějakou písničku, třeba tady. Možná se to i stáhne. Možná. OK, zkusím nějakou jinou písničku. Ne. Jinou? Ne. Jsem furt na tom internetu, ne? Jsi? Já vím, proč mi to nejde. Protože mě běží lokální server na kompu, ale já jsem na tom internetu. Aj. Tak počkat. Všechno jinak. Vypnout. Funguje. Tak demíčka hod nebudu. Takže budu jenom slide. No každopádně, kdyby to fungovalo, tak byste viděli, že jde přijat komentář, že jde lajkovat sem. Jak se ta mutace používá v Reactu? A používá se to tak, že zase máte komponentu a tam zase použijete hook, který se jmenuje useMutation. Pěkně se ho tady otypujete, prodvinu to zase v zeleném. A vrátí vám to vlastně pole, kde první parametr je ta funkce, kterou jako tu mutaci zavoláte, a druhý parametr jsou zase nějaký data, to je výsledek té mutace, jestli se to loaduje, jestli to má error a tak dále. No a pod tím už nezbývá nic jiného než... Aha, tohle nemám highlightovaný. Vykreslit prostě nějaký button a on press zavoláme tu mutaci s těma proměnýma, že to je to IDčko songu, které jako lajkujeme. A co teda s tím děláme, jestli to ten like odebíráme nebo přidáváme. To je prostě React stav standardní, tohle stav.
Pak je tam třetí typ věci a to je subscription. A subscription je vlastně WebSocket. No, vy prostě deklarujete nějakou subscription, připojíte se nějaký WebSocket na serveru a když vám přijde nový data, tak můžete jako live bez jakýkoliv jako refreshe. Nemusíte poolovat nějaký jako v nějakém intervalu ten server, jestli náhodou se něco nezměnilo, prostě vám to automaticky přijde z toho socketu a můžete updatenout ten lokální stav. A ta subscription, tak se zase opakuju, má to úplně ten stejný zápis, akorát to není mutace ani query, je to subscription a nějak se ta subscription jmenuje, to znamená, že tady ta subscription je na comment edit, to je, když někdo jiný přidá komentář, tak vám se to v té aplikaci automaticky jako refreshne. A zase to, co chcete prostě, co chcete z toho komentáře, chceme text, user, avatar, name, artist. Ty user by zase mohl být fragment, protože abychom se neopakovali. V tom reaktu se to používá úplně stejně, zase na to hook, use subscription, tady si můžete zase otypovat. Přijímá nějaký variable, což je song ID, a když přijde nějaký data, tak je potřeba updatenout tu lokální cache. A tady to je strašně kritický bod celého toho Apollo a celého toho gráfka, je, že vy musíte vlastně přečíst jako current song, jo, který máte v té cache, tady máte tu funkci, vlastně ten on subscription data vám vrací tady klienta, celého toho Apollo klienta, a vy můžete z něho přečíst lokální data v té cache. Takže vy přečtete ten lokální song, který už máte, a pak zase ho chcete zmutovat. Je to něco jako ten, funguje to podobně jako reducer v Reduxu, akorát je to trošku jiný princip, ale úplně nevidíte přesně, jak to v té cache je naimplementovaný. Takže co pak uděláte, že zase zapíšete do té cache ten původní song, který je přes spread operátor, se tam spreadne, akorát ty komenty už jsou prostě ty původní komenty plus ten, co se tam přidal. Tím pádem to způsobí to, že se to změní v cache a tím pádem se přerenderujou všechny ty komponenty, které používají query na ten song. Takže to je čím magie prostě toho Apollo. Že vy něco změníte v cache a on ví, který vlastně teda ta komponenta čte, to je to property z téhle cache a přerenderuje ji. Takže to je důležitá věc, Apollo a gráfka. Je lokální stav, protože když máte nějaký reaxí state, tak tam můžete definovat jako lokální data, že jo? Třeba, nevím, nějaký Spotify, preview, URI a tak dále. To chcete jako získat až potom, co se ta celá aplikace načte. A Apollo tohle samozřejmě myslí. A v Apollo vy můžete udělat takovou jednu věc, že máte typ jako písničky, typ song, a vy můžete říct, že ho jako extendujete o nějakých svých vlastní property. To znamená, že typ song chodí jako ze serveru, ale já říkám Apollo, že chci, aby na tom bylo ještě navíc preview URI, což bude Spotify URI. Taky to preview, taky ten 30-minutový klip, co hraje na Spotify, že je to preview. Takže vy to můžete extendnout, a pak tady do toho fragmentu vlastně přidáte, že nechce jenom IDčko, name artist, ale chce i preview URI. Jenže kdyby to takhle zavolal, tak prostě server řekne, hej kámo, prostě preview URI jako není na songu, takovou věc neznám a prostě mě pošle někam. Takže co musím udělat je, že tady to otagovat tady tím zavěnáním. Celá tady ta mutace má taky tady na sobě zavináč klient. Tím říkám Apollo, že když zavolám set song scene, tak to nepošlej to na server, ale zavolej vlastně tady tu lokální funkci. Asi říkáte, že je dobrý testovat. Jo, je to dobrý? pokud nezjistíte, že vlastně v půlce projektu musíte představit všechny testy, to není jako moc dobrý. Ale testování Apollo je fakt mega jednoduchý. Vlastně jediné, co musíte udělat, je, že musíte obalit tu vaši komponentu Apollo providerem a dát tam toho Apollo klienta. Jo? To je dobrý a tohle nebude fungovat. Protože je to úplně k ničemu pro unit testy. Protože v tom testu by se volal jako reálně ten backend, reálně by se volal ten server, což vy nechcete. Protože to je unit test, ten musí být schopný zapnout třeba v letadle, prostě, když máte jako úplně no internet. Jo? Tak jak to vyřešit? Věřit to tak, že Apollo provádí mocked provider. Bože, to bavíte. Jo, vy si naimportujete tady mocked providera, dáte mu tady nějaký mock
který je tady. A obalíte to, vlastně tu komponentu dáte mezi tady to providera a už vám to všechno hezky frčí. A pokud vaše komponenta bude volat přesně takovýhle request, tak se vám vrátí přesně takováhle response. A tím způsobem můžete úplně krásně jako kontrolovat nějaký testovací data, jestli se ta komponenta renderuje správně, můžete testovat errory a takovýhle věci. Protože ten result nemusí být jenom data, ale ten result může být i error. A tam můžete napsat jako vlastní errory a testovat tu komponentu úplně jako naskrz. Ty mock data umí nějak generovat sám, nebo když potom udělám chybu v mock datech, že to neodpovídá tomu GraphQL? Jo. To je můj problém, nebo to nějak umí chytře generovat? Ne, ono to zjistí, když ta tvoje komponenta to volá jako... Dejme tomu, že by ta moje komponenta to volal ne song ID jako test, ale třeba test 2 neexistoval mock pro test 2, tak to napíše jako hej kámo, takovýhle mock neexistuje, jako fakt jako žlutě, prostě error, nebo warning, udělej si jako na to správný mock. No, ale že jako nespadne to, nebude to ten test fungovat, ale aspoň ti jako o tom dá vědět, že to voláš se špatným badatelem. No a to je asi všechno, tady to ignorujte, to jsem pokopíroval z minulého. Minulý o to. Tak dík.